sotto. Tanga, tanga, banga, banga, și aici dacă eram. Tanga, tanga, banga, banga, așa se pe Dámy a pánové, to, co je momentálně přede mnou, není kotlíkový guláš připravený pro Rika Rodrigueze. Je to takzvaný Easter egg, velikonoční vajíčko ke hře Getting Over It. Doufám, že to bude jednodušší než v té původní hře. Ano, komentuje to tady i Bennett, popisuje, o čem to je, jak se to hraje. Já nevím, samozřejmě, krumpáč jsem naposledy používal v Minecraftu. Takže... odrazit se... OK, to by šlo, ne, že ne, tahle ta dráha by neměla být nějak extra dlouhá. Pomalý krůčky dopředu. Jasné. To je pořádný časkos. No, to by byla dobrá zkratka, ale musíme to ještě trošku natočit. No tohle video musíme natočit, mimochodem vítejte již po čtvrté v Just Cause 4, dámy a pánové, tak to uděláme po staru takhle, jasně, musíme rychle švihnout, dobrá, už se chytám, no a teď tady, teď začíná ta pravá výzva, Mr. Rodriguez, what's your name, Mr.? Tak, pořádný odražení, ale správný úhel. On to tady popisuje, on říká, určitě se na tento easter egg díváte skrze nějaké video od nějakého influencera, který to hodil na ty sociální sítě. Já myslím, že není potřeba se trápit. Je u mě chyba, že jsem nehrál původní. Nehrál jsem původní, ale podívejte se, kam jsem to dotáhl. Podívejte se, kam jsem to dotáhl, šéfíčci. Tohle to si dám do životopisu, do portfolia. Ne, do té mezery! Jdeme na hlavní dějovou linku, tohle to je seranec, nedokážu si představit, že bych vůbec někdy zapnul ten originál. Ne, já vím, děcka, že vy zase budete psát, a co kdyby si zkusil opravdový Getting Over It, ne, už je to staré, sorry, Dežo. Takže, teď tady máme Caesar's Theory a my bychom měli zaútočit teda u toho letiště na tady tu stanici, která mění to počasí. Já si dám tady request travel, bulldog asi zavoláme, bulldog, feed pitbull ještě nám tady do toho zarepuje. Tak a padáme. Začneme teda Cezarovu teorii od Julia Cezara, tady se podíváme na jeho teorii, jak to vypadá a... momentíček, stera, který 2900 metrů. Toho skřeta nepřekonám, zbytečný. Mimochodem, Just Cause 4 už je oficiálně venku pro všechny smrtelníky, nejenom pro profesionální videoherní novináře, který přináší svým čtenářům a divákům objektivní zhodnocení, něco jako já. Už je to pro všechny, no a hodnocení nejsou zrovna moc pozitivní. Tak, teorie Cezarova salátu. Může započnout. Hey, Rico. Listen, Cesar, he doesn't spend much time around people. Not anymore. This is the secret agent? Si, this is Rico. Peter says you have something to show me. Proof? Proof that none of the weather occurring in Solis is natural. Come on the back, I've got a... Who put that there? Just 1 minute and I'll have this... I've been looking for... Okay, right here, and I plug this in, and... Okay, now, remember, Cesar, stick to what we talked about. See, okay. Okay. The tornado that hit Nueva was the capital, 10 years ago. Mina Bendoval a few months later. My plane. All destroyed by tornadoes. Tornadoes controlled by...
the reptilians. Mierda, Cesar. Or the Nordics, but I've definitely ruled out the Greys. Já se omlouvám, já jsem to musel přeskočit, protože ten pán vypadal trošku jako já. Vypadal jako klasický estonský homeless, nebo spíše jako estonský herní vývojář. To je občas ekvivalent, co se vzhledu týče. No, musíme najít teda nějaký vozítko, kam se vlezou další dva pasažéři, co jsme v GTA San Andreas, potřebujeme, aby tady s námi šel Big Smoke a ještě a Sweet. Tyhleti zrádci, no tak vy mě snad nezradíte, tady nejsme v hůdu. No, máme najít tady nějaký zásobičky v Cayito Norte. Tam nahoru máme jít, nebo jak? Tohle bude pořádný ambush asi. Tady už jsme byli, tady už jsme bojovali nedávno. Takže máme najít a zničit tedy zásoby černé ruky. Tak, už teď. Aha, dobře, tak moji parťáci to zničili, ale společně se mnou, čehož jsem se přesně bál, téhleté zrady jsem se bál, tak, mám zase najít vozítko, asi to bylo všechno zničeno. Černá ruka už tak žila z ruky do huby. Teď už nebudou žít ani z huby do huby, takže vezmeme zase tyhle ty začátečníky. Oni se teprve učí. My to je součást jejich tréninku. No já nevím teda, jestli chci jet po cestě. Hodila by se radši nějaká bojová helikoptéra. To ne, že ne. Takže Cayito Sur. Cayito jich takzvaný, ano, Norte a Sur. Něco si pamatuju, pane učiteli, pane Javiere, paní Margarito, to byli mý učitelé španělštiny, pořád si něco pamatuju, takže, i tady máme stejný úkol, takže, pojďte, oni si ty zásoby, ta černá ruka si ty zásoby zničí sama, já tady u nich budu stát, oni zase tady hodí RPGčko, nebo GPRko a, ježiš, to je takzvaný civilista. Asi si trošku nadělal do těch trenažerů po tomhletom atentátu. No to je rychlovka. Dobrý den i vám, šéfe. Vy vydržíte ne jednu ránu. A chlastat vydržíte déle než do jedné ráno. Takže pojďte, zelenáči. Posaďte se rovnou mi na klín. Já vás zaučím a povím u toho skvělý příběh. No jo, oni nám tady zase říkají nějaký pitloviny. Takže, venku už jsou uživatelské recenze k Just Cause 4 a nejvíce se této hře vytýká ten to nepřehledný UI, to user interface, uživatelské rozhraní. Je pravda, že je opravdu nepřehledné, než se tam vyznáte v těch grappling hookách. Co to dělá a nedělá. No tak to už, tak než to pochopíte, tak jsou Vánoce 2022. A samozřejmě ty lídlovský cutscény. No je to nějaký divný, co se stalo s tou časkou s čtyřkou. Chvalí se naopak to šílený počasí, který jsem ještě neviděl. No a samozřejmě je to zase bláznovina. Ne, že ne. To z Just Cause nikdy nevymizí. Reach Bahia del Santo. No, človíčci. Chcete větší adrenalin? Chcete vidět, o čem tato práce je? Určitě ano, takže si zaletíme. To bude mnohem lepší. Takže, return to the vehicle, už si ji musí mít. Já se nechci vracet do vehiklu, děkuji převelice, ale no. Pojďte tady. Vlezou se tady čtyři. Ano, comment here. Comment here. Esto es un avión. Ano. Un avión de Avalanche Studio. Ano, pořád umím nějaký základy. To je tak daleko, no ještě, že jsem si přivolal tohodle kamarádíčka. Co to tady je za problémy? V pohodě. Takhle začíná každý puč.
někdo by mohl namítat, že tenhle ten převrat civilní, tenhle ten půjč, že to je pouze kampaň, ale není to kampaň. Tak, já nevím, jestli jsou připraveni na to se naučit i výskok z helikoptéry, ale nejspíše ne, zdá se. Tak, zase na třetím místě. Za Sterakem, ale před Mazalsírem, před Mazarínem. No jo, té doby, co hraje to PUBG, už neumí hrát žádné jiné tříáčkové hry. Tak, já doufám, že jsou na to ready. Aha, tak asi nejsou. Tak asi nejsou. Takže zelenáči, poslouchejte mě. Máme tady další cíl, zaparkujeme tedy konvenčním způsobem, naprostá klasika. Ven, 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 šašci. Tak pojďte, ryby. Já vám ještě ukážu, co dokážu. Takže normálně je takhle postřílíte. Zneuctíte jejich mrtvolu, poté, ježiš, zabijete omylem jednoho civilistu, pokračujete zpátky, tady je snajper, ti jsou nejotravnější, to jsou odstřelující hippíci takzvaní, hrajou si tady na Robina Hooda, pak tady vezmete raket, tak jo, pak vystřelíte raketku z vaší zbraně, někomu jsme tady přerušili Spanish Truck Simulator, teda South America Truck Simulator, tomu řidiči se omluvíte. On pojede dál, tak zelenáči, a to by bylo asi všechno, no vy jste odvedli teda skvělou práci tady, tak letíme dále. O, tady je nějaká granada, když, jo, správně, správně, granát rovná se špatná kulatá věc, nechodit blízko toho. Výborně, tak, Rich Puntos Sur, ano, musíme zase na jich. Ježišmarek, ne, ne, já to chytnu, já, je, ne, nepomohlo to, já jsem to chtěl ještě zachytit pomocí grappling hooku, ale není tak silný. Já nevím, co já mačkám za ty tlačítka, kurňa, že to pořád tak vyskakuju, to není možné. No, už jsem dostal písemnou stížnost od těhle učňů, prý už nechtějí letět helikoptérou, ale klasickým válečným offroadem. No a tady se budeme moci asi pořádně vyřádit, přátelé, moji noví. Ano. Červená věc rovná se kabum, to mám asi nemusím vysvětlovat, tak asi pravděpodobně i zelená věc rovná se kabum, nevím, jsem zmaten. Tak, to přejedeme, všechno. Tak, máme válečný offroad. No, vypadá to, že i válečný offroad může hořet, takže ven, ven, ven. Tak, tady jsou ještě dvoje zásoby. Dvojos zásobos, jak se řekne ve španělštině. Já tuhle tu misi asi nikdy nedodělám. Taťka uvařil halušky. Už mě volá, ať se jdu najíst. Já mu říkám, taky musíš počkat. Budu mít tu misi už skoro hotovou. Budu mít dneska asi studený halušky. A nesnáším nic víc než studený halušky. Takže znovu. Já už na vás kašlu, dobré rádio. Já už na vás kašlu. Tak, já si tady zajedu. No jo, no jo, tady je ten propan bután kolem toho, nebo co to je jedno. Bam, ještě někdo, já nemám čas. Čeká na mě gurmánský zážitek. A ten na sebe nedá dlouho čekat. Tak, skvělý, no. Takže, training success. Všechno jsem udělal sice já, ale aspoň se dívali a něco málo se naučili. Tady můžeme udělat ještě menší chaos, proč ne? Tady to můžeme poničit. Tak, pár raketek, víte jak. Ať se tam navýší ten chaos, pěkně podívejte se nahoře vpravo, jak se to navyšuje. To přesně potřebujeme. Tak, co tady ještě máme, jaká je to paleta? Jo, ještě RPGčko tady máme, to si necháme, to se bude hodit později. Tak, ještě dvě raketky, jak tady uděláme menší chaos. Co to je tady vši? To vypadá jak čítah z GTA Vice City, tohleto auto. Tak, ještě to postřílíme, super, můžeme jít dále, jak jsme na tom? Když už jsme tady, Malaga Swipe. Můžeme tady zaútočit na to sídlo.
zničíme ho a něco zase získáme. Volá nám Sargento, no to bude nějaká tam armádní základna. Řekl bych teda upřímně, že ničení těch základen je pořád větší prdel, než teda dělat hlavní dějovou linku, protože ty úkoly, za jejich splnění nemáte vůbec dobrý pocit. Tak už tam doletíme. Puerto Malaga. Malaga, to je ta nadávka v Assassin's Creed Odyssey. Malaga, nebo jak to říkali pořád. Tak, jsem tady a budu tady muset asi osvobodit nějaké vězně zase. Tak, dej mi okamžitě náboje, co máš, doufám, že máš taky, ne, já si vezmu radši tuhle tu SL Trifle, děkuju. No, ale už tady máme nějaký chopry, který jsem přesně chtěl, tak se ty základny ničí nejlépe, takže se podívejte, jo. Tak, padákem, ne, moc vysoko, stále moc vysoko, trošku se proletím. Tak, už jsem tam? Proč tam ještě nejsem? Aha, už jsem úplně ztracen. Tak, teď tam půjdu. Vyměníme řidiča, zase ženská, klasická ukřičená. A můžeme jít na to, ale měli bychom se prvně zbavit, nemají tady nějakou protileteckou ochranu. No neměli by mít, když to, jim to nesestřelilo. Oni můžou mít nějakou ochranu, co já vím. Tak, kolik je tady raket? 90? Prosím vás. S 90 raketami bych zabral rovnou 4 jihoamerické země. Podívejte se tady na ten chaos, jo? Už se nám to počítá, ty bodíky, už se nám počítají. No, avšak, no, tady ten satelit, tady pomocí toho tam, pomocí tohoto satelitu se dívají na ty nejlepší televizní pořady, teď už nebudou mít jejich oblíbené propagandistické seriály v televizi, smůlička. Takže se možná k nám přidá více lidí, tady máme ještě jeden. Cítíte se jako alfa samec po takovém ničení, no ale počkat, my budeme, dáme, tady je kontrol, tady download the schematics, aha, tady je ta konzola. Tam je ten nový prototyp Xboxu 2, takže... To tady ještě poničíme po cestě, kolik máme raket 48, mamo, tak to je nádhera, to je nádhera. Takže tam bude zase akorát hacking. To tam postahujeme. Ano, těšilo mě, naschledanou. No a budeme muset přistát, ale já si to chci ještě nechat na horší časy, takže... Tady to hodím. Žanetu. A jdeme to postahovat. Takže jo, jasně, tady potřebuju ten grappling hook zase. Potřebuju, aby to vyjelo nahoru. Ne, aha, počkat, já potřebuju Y, tak. A nahoru. Aha, dobře, tak i balon stačí. Sice tady máme, sice je na mě docela pořádná pozornost, dívá se na mě nějak hodně očí. Ale to nevadí. Jdeme stáhnout to, ty schémata, kde jsou? Počkat, tam je weapon crate, to nic, nahoře je ta konzola, super. Takže tady to postahujeme akorát. To se stáhne akorát tím, že zmáčkneme tohleto tlačítko. Riko, hýbej se. Takže pojedeme nějaký hacking. Dobré no, teď už akorát přežít. Ne, že by to bylo jednoduché, můžou ten hack nějak přerušit, musím u toho být, já asi u toho musím být, neodcházet pryč jak nějaký srab. Může dobrá. Remote hacking in progress, no to je pohádka. Děcka si budou myslet, že hackování je takhle jednoduché a už se budou snažit hackovat, už budou hackovat ty vaše facebookové účty. Neotravuj ty tam, slez toho lustru, vidím tě. Jo, musíme zůstat poblíž, abychom to stáhli. Víte co, já tady budu prostě stát, popíjet čistou vodu. Rovnou ze zbyslavického hajzlu jsem ji načepoval. A asi nebudeme mít žádné potíže, zdá se. Ne. Riko má železné koule, od kterých se všechny kulky odrážejí, takže
My jsme úplně, ale úplně v pohodě. Už jsme skoro v polovině. Hoši, jsme skoro v polovině. Ježiš Maria, to je nuda, už asi začnu používat ty granáty. Ano, ano, nebojte se, jsem v dosahu. Easy nám volá, Easy Osborne. Nám tady volá, já si nemůžu zajít ani pro náboje, kvůli tomu, že musím jít poblíž, tak to mám asi smůličku. Tak pak začnu používat grappling hook, tak ještě poslední, a tak. A už mám holé ruce, takže grappling hook, pojď tady ke mně. Ne, doufám, že mi ten progres zůstane out of range, dobře. Já bych si ho chtěl nějak přitáhnout, takže. Jako Butcher v Diablu. Come over here! Tak, už je tady. Není, jak to? Chci si tady s někým hrát. A ten, toho bychom mohli dostat sem. I když já ho musím dát trošku výš. Tak, třeba o tu helikoptéru tady. Pojď. Víš? Aha, on už je pod kým. Ty, počkat, out of range, nevypadá. Ale už to bude dobré. Už to bude, Riko, potím se. Už to bude. Tak. Download complete a nic. Nejsou tam schéma, aha. Nebudu muset zkusit jít někam. Plán B, co je plán B? Já vždycky tady musí být nějaký plán B. Já si zahajuju plán A, B, C a zajdu si koupit ten časák. No dobře, už to půjde to bez té helikoptéry. Enter the wet dock. Enter the wet dock. To je nějaká metafora pro sex. Enter the wet dock. Vstup do vlhkého přístavu. To zní jako pořádná metafora. Tak jsem v té vlhké díře, přátelé. Kam dál, dejte mi to info. A konečně nějaký dobrotiny. Tak, co sem přiletělo z Ameriky? Tak, dobrý, to si vezmu, mám tady starý dobrý arzenál. Takže pod, co? Co to je, to je, mám nějakýho famasa, nebo co to je? Tady nejsi v Rainbow Six Siege šašku, dej ten štít pryč. Aha. Mám to pilotovat, prý? Tak to jdeme pilotovat, World of Warships si zahrajeme, není problém. Tak, kde se tady vstupuje? Kde se to kormidluje, tohleto? Ne, granáty tady neházejte, zničíte si to. A, drive, tak. Dobré. Open the door. Destroy the generator, to bude jednoduché. Doufám, že to bude mít taky nitro. Tak, otevřete mi vrátka, kůzlátka. A nemá to nitro, dobře. Tak, už jsem venku. Už je nějaký info tady potřebuju sehnat nebo něco. Tak, ještě tady postřílíme. Tak, super. To je dobrý, to přežiješ, budeš tam mít akorát pár jizev. Tohle to taky se střelíme. Tady tohodle Apacha. To the maintenance bay. Doufám, že Maintenance Bay je blízko, protože je to kurevsky pomalý tohleto. Dobré, v pohodě. Námořní policie zase. Ne. Jo, tohle taky všechno můžeme, všechno zničíme. Tak, zase tak dlouho to netrvalo, ale určitě tenhle úkol bude mít ještě tak 10 dostanu ještě tak 10 instrukcí, ještě tak 10 kroků tato mise bude mít. Aha, transmitting data, wow, to je plán B. To je plán B. Dobře, takže, teď se ty data budou přenášet jenom, nebo získávat teda 10 minut asi. Takže se tady budeme jenom točit dokola a opět ničit vše, co je nepřátelské. Co to kurva? Co to do prdele bylo? Ty to vidíš. Ale já už nic nevidím. Já jsem z té hry slepý. Dámy a pánové,
Já se tady s váma loučím a loučím se asi i s Just Cause 4, protože tohleto se nedá hrát. Je to poměrně špatný, bohužel, tím jak je to rozbitý, tak si tady neumím najít pořádnou zábavu, to se radši půjdu kopat do zadku ve sprše. Ale i tak, dámy a pánové, budu rád za každý like a koment. A za tuhle tu krásnou tvářičku, za to, že jsem vám ukázal easter egg, který jsem viděl na Facebooku. No, budu rád za každý like a koment zkrátka, mám vás rád, mějte se krásně a naslyšenou.